Mnichově se znovu protestuje proti stěhování Muchovy slovanské epopeje do Prahy. Končí nájemní smlouva a dílo se má po víc než 45 letech přesunout do Veletržního paláce. Protestní průvod před hodinou vyrazil od radnice k zámku. Akci sleduje Eva Lípová. Evo, dobré odpoledne. Už průvod dorazil k zámku a kolik lidí se vůbec sešlo? Pěkné odpoledne, tak jak můžete vidět za námi, tak lidé, kteří chtěli vyjádřit nesouhlas se stěhováním, už se sešli tady na nádvoří. Došlo několik set lidí, takže je to poměrně zdařilá akce, jak hodnotí organizátoři. Jinak zatím se hlavně řeční, na pódiu se vystřídali už mladí organizátoři z řad místního gymnázia a také starostové jak Moravského Krumlova, tak blízkých Ivančic, kde se přesně před 150 lety Alfons Mucha narodil. Kdybych měla shrnout ty hlavní výtky, tak za prvé Moravský Krumlov má podle místních morální nárok na epopej, protože před 45 lety těch 20 pláten vlastně zachránil. Ale upozorňují lidé na možné poškození pláten. A to jak během převozu, tak během expozice, protože 45 let byly plátna, tady byla plátna tady v tomto místním zámku, kde to klima je hodně chladné a ve Veletržním paláci budou ty teploty poněkud vyšší. A dále pozorní na to, že v Praze se bude jednat o jednu památku z mnoha, zatímco tady v Moravském Krumlově hrála tady epopej Velký prim. A také jsou pozorní na to, že pro epopej v Praze zatím nevznikl žádný samostatný palác a všichni stojí za tím, že do té doby, dokud nebude stát vlastní pavilon, by mělo vše zůstat, veškerá všechna pláta by měla zůstat tady v Brně, pardon, v Moravském Krumlově. Jinak připomenu, že akce bude trvat až do 8 hodin. Z Moravského